se tady stalo? Nic se nestalo. A teprve se stane. Chytej! Chytej, ne! Něco pro tebe mám! Co se tady stalo? Dárek pro tebe, frajere! Au. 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 Jsou zlí? Nějak chcípám. Ježíš, tolik jsem jich povraždil a zase znova. Dobře, dobře. Sejmě to. Sejmou tebe, ty mutante. Tříštivý granát? Dobře. Se schovám za sloup. Ježíš, tak aspoň můžeme být spolu, ne? Proti těm příčerákům. A došli náboje. Tak. Tohle bych mohl ustřelit. Ping. Je. Ono se to rozbilo. Ty. No, tak když už jsem sem spadnul, tak... Slyším, jak někde chodí. Třeba jsem se musel. Uvidíme. Půjdu sem. Rychle. Tady se nedá běhat. No, nechal jsem tam sice půl haly živých lidí. Ale tohle bych mohl zkusit odstřelit. Tak někdy to jde a někdy ne. Já, teď to jde. A tady. Taky. No a co jako teď? Lékárnička. To je celý, jo. Taký počítač. Tam chci. Tady tudy. To jsem sem šel zbytečně. To je nějaký divný, ne? Co mám udělat? Furt výtah hledám. To je divný. Ale rozstřílet nejde. Mohl bych to zkusit odprásknout raketometem, ale to je taky blbost, co kdybych ho neměl. Jsem si ho tady šetřil. No dobře, no tak to zkusím, no. Když je to blbost. Nic, no. Tak musím zpátky. Tak do té první odbočky, kterou jsem minul. Jsem si nějak líp usadit, sakra. Tak, tady bude další slepá chodba, ne? Se rozdvojíká, co je tohle? Dá se tam jít? Nedá. Tady budu líst chodbama jak Jouda. No, jsem zase tady, ne? A ještě k tomu nemůžu vylíst. Ježiši Maria, musím zase zpátky. Vy neříkejte, že tady to podzemí jen tak zbytečně, abych tady bloudil. Tamhle mi to ukazuje na radaru. Tečku. Tak možná je to v tom místě. Tam nejdu. Ale musím se tam dostat někudy jinudy. Jenže tady už nevylezu.
Tady už nevylezu, to znamená, že tam musím jít. A teď se tam nedá nic udělat. Musím na to přijít. Kdyby bylo na co, tam nic není. Otočit nějakým kohoutem. Nebo něco. Nejde, nejde. Nejde. Nic tady není. Takže musím nahoru. Tak. Cože? V Ježkovi zraky. No, to je světýlko. Dobrý, jo. Tak co je? Jedem. Zase dolů. No, něco se děje. Další level. Já tam zachraju nějakou ženskou vlastně. Nejdřív smachrovala a teď zase potřebuje zachránit. Překonal si oblast doku, takže teď bys měl být mnohem blíž Val. Ne. Fuj, nemám je rád. O, ještě raketák. Ježišmarja. Cípni. Au. Takže šetřit nábojema asi bych neměl. A mě rychle vypadnout. Ježišmarja. Vůbec nevím, jestli se vyplatím střílet do hlavy. Jde za mnou nikdo? Tak pojď! Má plnou ruku raket. Aby mi nějaký dal, to ne. Co? Už nic, jo, jenom dva. Pouštěli hrůzu, lékárnička, granáty, nic nepotřebuju. Proč tam nemůžu? Oni se nic neschovají, taková pěkná schovka. Aha. Tudy bych asi měl jít. A nebo budu muset. Vede to někam. Tudy jsem přišel. Tudy nejde jít, ale něco tam chrochtlo. Tudy půjde jít. Sežeň doktora Drejsta, jedu, jsou tady. Budeme držet pozici a zkusíme je zastavit. No, kdybys nekecal, zkusím to tou dírou, to jim vlezu dozad akorát, podle mě. Tohle si vemu. Zase jsem se někde zasek hlavou. Jsem se asi zasek. Tak, co pak tady najdeme? Spoustu svých experimentů. Pro tvé dobro doufám, že tady nic neuteče. Ne všechno, co skladovali, bylo, řekněme, bezpečné. Už jsem se s tím jejich zbožím potkal. Chceš toho víc? Ani ses netrepil. Teď to říkám, tamhle tudy bych přišel. Tam něco šlo. Tam nechci spadnout. Dobře, tak půjdu ještě dál. Ježišmarja. Mutanta slyším.
Tak kde seš? Ty chrochtale. Neviditelný nebo co? Jo. Les. Kde jsi? Jau. Člověk se ani nemůže vychutnat. Pát mrtvoly. Tak dlouho rozčilovat. Že tam hodíme raketu. A on uteče. To je... Jde pode mnou, ne? Tak, konečně. Lékárničku jich potřeboval. Někde jsem ji viděl tady. No, tohle si určitě brát nebudu, jakou... pistolku. Nemám kartu. Někdo řve. Kde jste? Vestu, vestu. Tak. Zničená. To už nejde ničit, dřív to šlo. Tady už prostě nic zničit nejde. Rozbitý lékárnička. Kdybych přišel, někdo bude mít kartu. A nebo nebude. Musím tamhle. To je jasný, musím sem. Odevřu dveře, nikdo nic nevidí a už vědí, že jsem to já. Aha. Tam je mutant. Tak se pobijte. Tak, dobře. Sakra, já do toho nechci líst. Bych tomu hodil granát někam. Aha, už je klid. Kdo to přežil? Lidi, jo. Bum. A on to taky přežil, ne, ten? To má rotačák, nebo co? To není fér. Tak. Jo, tady vykosili. Si k tomu na chvíli vlezu, jestli něco nevyleze. Se nemůžu otočit. Tak tady asi nic nevyleze, no, dobře. Karta. Abych mohl jít rovnou zpátky. Vesta. No hele, nějaký věcičky. No, tak to ještě občíhnu tady. Ty nic nedávaj. No nic, jdeme zpátky a do dveří. Já nemůžu běhat, už jsem unavený, ještě trochu poběhnu. Doufám, že tady nikdo nevylez. Zdá se, že jo. No to dělají dveře. To dělají dveře, ježišmarja. Takový zvuk. To je pro tebe. A když mu pomůžu, tak on po mně začne šít, tak já mu pomáhat nebudu. Užij si to. Sakra. Tak, pobijte se, zbytek dorazím já.
to nějaká nová zbraň? Ani nevidím. Má někde v břiše. Podle si vemu a jdeme dál. 3 náboje. Tam nechci. Tam nejdu. Já tam asi budu muset. Nebudu, protože teď chcípnu. Nic jsem to říkal. To je on! Mám tvý číslo! Co to sakr... Všichni vás tady zruším, vy než se pozabijíte, to je doba... Neviditelné, jo. Tak, teď si vemu tohleto. A vyřeším to. Jedno řešení, druhý řešení, rychle naby. Já jsem to chtěl změnit. Takhle, že už to pořeším brokovnicí. Ještě něco. Už jsem se lek, že je tady neviditelný, on je tady nějaký... Ten. Nějaký horko tady stoupá. No nic. Jdu dál. Ne, mutanty ne. Už jsem se lék. Já a pája. Dejte pryč ty písmena, ten monitor. Někdo chcíp? To znamená, že tady ještě jeden žije, minimálně. To je parchant. Tak kde jsi? Tak. Ještě něco. No, nevím, ale jdu dál. Nabiju si. Teď nevím vůbec, kde jsem byl, kde jsem nebyl. Tak tady. Co to bylo? Aha. Fuj. To vypadá vetřelecky. Ještě se podíváme sem. Když jsem přišel. A tady můžu jít ještě dolů. Cože mám dělat? Valérie, přepínáč. Tak já půjdu třeba sem. Sem ne. Do těch vetřelců sem. Jo. Ukládá hru. Zajímavý, jako bych něco slyšel. Vidím tě! Proč? Jde něco, nebo nejde? Nejde, tak já si nabiju. Už mám 0 životů zase. Tamhle si taky nabiju. Tohle mám nabitý, tohle ne. Tak. Co ty jsi tady dělal? Nejde rozbít. Oni na to kašlou prostě. Od poloviny hry už nemůžeš rozbít ani obrazovku. Ohle. Něco tady chrochtá někde. Doufám, že je to ten v té zkumavce. Jo, aspoň mám životnost. Tam hodím granát. Nic. Tak, tady teda nic. Jsem šel úplně zbytečně.
mi chcete říct? Tak puste mě. Já jsem se tady sek. Ne. Tak se skočím, ne? Co? No. Co to bylo za zbraň? Ale to je ta moje stará. Tak opatrně dál. Tady někdo chrochtá. A tady ne. Ale jo, přijde další. A další. Dělej jej nabito. Všechno. Sem nechci. To je to samý, ale jiný. Tentokrát jsem se tě nebál, Parchante. Hezky jsi tady vystavený. Tam to nejde. Tak dál. Už se sejfni. Už se bojím, no. Jen se pobíte. Ty cářové? Co se tady stalo? Rozlákám tě! Co se tady stalo? Tak, kdo pak zbyl? Haló? Chceš toho víc? Wow. Neviditelný? Je po tobě, debile! Ty nejsi vůbec neviditelný, machruješ. Tady zabijím vzduch. No, konečně můžu zničit monitor. Hele, spadl jim Windows. Dobrý, jo. Jedna kulka zničí 50 monitorů. Nic nebude. Tak. Tohle byl snad poslední bezpečnostní vypínač. Poslední, jo. Tak dobře, no. Já jsem ještě nenašel tu Máňu. Jsem zase tady, takže teďka půjdu dolů. Chropot. Někdo je venku. Tady jsem nebyl. Co to? Co to? Ne, tady jsem nebyl. Fuj, tajkso. Tak já jsem se chtěl ale podívat sem dolů. No tak tam ještě nejdu, no. Když jinak nedáj. Radši si tady nabiju něco, tohle. Nevužehne mě to. Tak kam pak to vede? Výtah. Mňam, mňam. Ukládám hru. Tak jdeme do výtahu. A se pojedu dolů, to je mi jasný. Nějaký tlačítko. Je to ten výtah, kterým jsem sem přijel. Asi jo. Tak. Tak.
To je jak v Dumovi. Samý raketáci. Pryč. Au, raketa. Někam se schovat. Tohle sežeru, teď bych je mohl vymlátit. Nebo já ten nechám blbnout. Tak, furt stejný úkol. Náboje. No jo, tohle muselo jít zničit. Náboje, životnost mám. Raketa. 8 nábojů. On jde ke mně. Já mu takhle polechtám. Ježišmarja! Ty to střelí klidně pod nohy. Tak já vím, že mi pomáhal tam ten člověk, ale... Teď ho za to zabiju. Tak, žiješ jo. Co to je? No, konečně. A je klid. Takže... Teď ještě najít, kam mám jít. Protože tohle to bylo slepý. Mňam. A tohle se zdá, že někam vede. Tlačítka. Na prd. To je divný, že ty mutanti vypadají vždycky takhle hnusně. Že nezmutujou třeba, nevím, do dortu nebo do něčeho hezkýho. Vždycky jim to vyrve pisky a podobně. Se vždycky těch dveří leknou. Že už se na mě někdo běží. Ukládám hru. To znamení, že jdu dobře. Já vím, že tam mám jít. Tahle hra vůbec neodměňuje hráče, který hledají schovky. Co je tohle? Taky úplně nic. No. Jsi v pořádku? Neumíte to, puste mě k tomu. Co se tady děje? Buďte ve střehu! Kontakt ztracen! To je pro tebe! Granát? Že by? A hele, oni skáčou! Až prdel v kopřiva! Zatačím si na tvý mrtvole. Až mi sem někdo skočí, to bude srandy. Chceš toho víc? Jdu si pro tebe. A ten asi jde ke mně. Cípni. Tak ale už dost. Jeden dole. To jsem ho trefil. Jsem někdy tak dobrý. Ještě jeden tady byl, ne? Zdá se, že ne? Co pak já vím, kde Valerie byla? Nevím, kam mám jít, ale tak jdu furt dál, no. Tady je evidentně klid.